Hello, jsem Gotvi a vítejte do dalšího videa z World of Tanks. Dokáže s tankem Špic na mapě Charkov a v osmičku je matchmakingu, což není asi úplně to ideální pro tenhle tank, protože je to německý lehký tank a německé lehké tanky pod 18 jsou zaměřené především na skautování. Tudíž obětují minimálně část své palební síly za to, že získají větší skautovací schopnosti. Když je otázka, jak moc je to u jakých tanků pravda, a například tenhle tank překvapivě nemá až tak špatnou palebnou sílu, ale takový eručko taky vypadá, jak je úplně brutální scout, takže dělo na prd, ale to dělo mi kolikrát vyhovovalo víc než ty jeho scoutovací schopnosti. Je to občas takové zvláštní. Tak tady ten tank má dobrý dohled, takovou hudvecení kamufláž, ale takové zvláštní dělo a jenom 58 km maximálku. A když jsem viděl jako jeho statistiky jenom tak na papíru, tak jsem si myslel, že ten tank nebude tak špatný. Pak jsem řekl asi 5 bitev, myslel jsem si, že ten tank je úplně příšerný. A když si myslím, že asi není tak špatný. No to dělo je opravdu zvláštní. Tohle dělo má na lehký tank hodně loku alfu na tenhle tý 220, 158 průbojnost, případně pokud je tepali hýzdy, tak 210 průbojnost. Co na tomhle děle zvláštního jsou kromě té alfy dvě věci, které jsou spíš negativní, a to je hodně dlouhá doba letu nebo je nízká ústřelová rychlost a hodně dlouhé nabíjení nebo je nízké obušky za minutu. Tady to dělo opravdu nemá dobré ani jedno, spíš úplně katastrofální. Obušky za minutu je snad 1400 nebo kolik, což zní úplně příšerně. Poberčeno to docela příšerný je, ale ta alfa to hodně dobře kompenzuje, opravdu až překvapuje dobře. Jo, pokud budete někde stát a oni se vás nebudou všímat, když budete střílet do zadku, tak potom vám to bude hodně vadit. A pokud budete jen tak vykukovat a někoho práskat, tak vám to v podstatě nebude vadit vůbec. Co týče té ústřelové rychlosti, tak tam se prostě musíte smířit s tím, že pokud se někdo hejbe a je dál než 100 metrů, nebo tak ho netrefíte. Pokud to teda není nějaký japonský těžký tank nebo něco takového, a tam zase hodně štěstí s probíjením. Když se s tím smíříte, tak to dělo opravdu není tak špatné. A když ten cíl stojí, tak ho kolikrát i trefíte. A těch 220 alfa to opravdu to nepřátelé docela bojí, je to fakt znát. A ten tank má výhodu, že má 10 stupňů skopení dělo. A navíc má jednu věc, kterou si úplně nějak jako o tom neuvažoval, než jsem viděl jedno video, že on má to dělo úplně nahoře na věži. Když se na ní podíváte, tak má opravdu, víte, že úplně nahoře, navíc to dělo tak jako vykukuje nahoru, což znamená, že vy jste schopný nepřátelé trefit a oni vás téměř nevidí, jo? Vidí z vás opravdu maličko, jenom třeba to dělo a fakt málo z vás vidí. To je velký rozdíl oproti například takovému STRVA 74. Ten tank vidíte tu věž ještě hrozně předem, než vůbec oni, než vy můžete na ně pálit, jo? Jo. Tady u toho tanku je to naopak, vy kolikrát můžete pálit téměř i hned, jenom vykouknete, což znamená, že jste opravdu hodně malinký cíl a nepřátelé vás mají složité vás trefit. Na jisto chování dělá není tak špatný. Jo, není to úplně tak nějak jako světoborný, nějaký ani zapoj bylo tak moc nefunguje, ale to je spíš kvůli té ústřelové rychlosti. Ale viděli jste třeba tu Artinu, že se občas ty ráje trefy dají, ale když palíte na nějakou delší vzdálenost, tak opravdu musíte ho hodně předměřovat. A což tady teďka až tolik jsem nemusel, protože on je opravdu hodně velký cíl a není ještě až tak daleko. A víte, že to dílo v takových situacích opravdu fungovat i může. I tady ta mapa jakoby by neměla být vůbec dobrá pro mě, protože je to přece proti osmičkám a je to Charkov, to není úplně dobrá mapa pro lehký tanky, spoutovat se to opravdu moc nedá. Ale nějak to nevadilo, dokázal jsem to s tím tanky udělat docela dost. Protože ten fakt může díky té alfě se na takových mapách uplatnit, pokud budete opravdu hodně opatrný a budete chytře vykukovat a budete si dát pozor, abyste netrefili spojenc, jako jsem si tady dal já, protože kvůli těch ústí rychlosti jsem opravdu nechtěl tu ránu vypálit, protože jsem si říkal, že ta šance, že trefím tu Artinu já a ten brč potom teče je hodně velká, a když nabíjete téměř 8 sekund, tak z 220 alfou, tak si nemůžete moc dovolovat netrefovat takový důležitý rány. Jak já si myslím, že tenhle tank, z mých dojmů mi přijde, že ten tank nemůže být horší než 130 jednička. Protože máte přibližně stejnou kamufláž, skoro stejnou maximálku, máte o dost lepší dohled, 390, ten tank má 370, máte větší alfu, což je docela výhoda, i to VZ má katastrofální DPM, když je o něco lepší než ten tank. Chování děla si myslím, že je takový podobný, možná VZ má trošičku lepší, a vy máte 10 stupňů skopin děl. A to je paráda, to se vám opravdu umožňuje využívat všechny ty kopce a všechno vykukovat a jak jsem říkal, to dílo je nahoře té věže, když kolikrát je dost těžký, pane přítele vás trefit, jenom vykouknete, vystřelíte a se zajedete a ten tank docela funguje i jako zadač poškození.
což může být pro někoho překvapivé, když se kouknete na tu ústní rychlost a na tu čas nabíjení. Já si myslím, že to tak špatný není, ale to si všechno ještě pořádně necháme do té recenze, když budu dělat 3 znaky. Takže pokud se na to video líbilo, dejte like, já jsem Gotovi a čau. A nezapomeňte, že se tkněte v popisku videa.